Dámy a pánové, dovolte, abych vás přivítal na tiskovce po utkání 11. kola Fortuna Národní ligy, kdy domácí tým fotbalový klub hostil městský fotbalový klub Vyškov a rozešli se po 93 minutách 1-1. Mám tady oba trenéry. Pánové, taková speciální otázka na vás. Jak jste viděli dnešní utkání? Honzo. Tak moje hodnocení bude jednoduché, my jsme do toho utkání nevstoupili dobře a prakticky bych řekl, že po celou dobu jsme se do něho pořádně nemohli dostat. De facto všechno nám hrozně moc dlouho trvalo, byli jsme ve finální fázi nepřesní. Postrádal jsem tam dneska u hráčů trošku více emocí a řekl bych takové, řekl bych vnitřní aktivity, trošku to můžeme spojit s těma dvouma utkáníma, které jsme teďka odehráli, Brno a Teplice. Předpokládali jsme, že to pro nás bude dneska náročné se na to nachystat a v tomhle vidím velkou rezervu, že jsme to nedokázali úplně, podle našich představ. To utkání jsme se nám nevydařilo, pouštili jsme soupeře do šancí, sami jsme nedokázali pořádně udeřit, i když těch nějakých příležitostí, které jsme měli v pokutovém území, si myslím, že to měli docela dost, ale scházela nám tam prostě potřebná kvalita, my jenom utíkali, prostě nedokázali jsme je udržet, nedokázali jsme se vyrovnat s důrazem víceméně domácích hráčů a místo toho, abychom v průběhu utkání šli do breakové situace, tak jsme inkasovali branku, což byla rána. Na druhou stranu si myslím, že se ti hráči z toho dokázali trošku zvednout, dokázali jsme ten výsledek skorigovat a v závěru jsem viděl, že oba dva týmy chtějí vyhrát, ale my jsme na to dneska neměli prostě potřebnou kvalitu ve finální fázi, když opticky možná jsme měli trošku víc držení míče, ale to je prostě málo, na to se nehraje a prostě k tomu druhému gólu jsme byli dneska z mého pohledu o něco dál, takže dneska s pokorou musíme říct, že bereme jeden bod zvenku, musíme za něho být rádi a do dalších utkání se musíme jednoznačně zlepšit. To bylo hodnocení Honzy Kameníka, trenéra Vyškova, no a co Marek Holeňák, trenér domácího Celku? No, já si myslím, že celkového toho polovita asi není ta spravedlivá, zasloužená pro oba týmy. Bylo, jak říká Honza, já jsem souhlasím, bylo sympatické, že vlastně i my, i Vyškov vlastně to chtěl stěhnout na svoji stranu, nebránila se remíza a vlastně oba dva týmy mohli vyhrát. Bohužel se tam ještě teďka v závěru tady velkou šanci, tak nás to mezi. My si samozřejmě vážíme bodu s Vyškovem, protože beru, že Vyškov samozřejmě je velice kvalitní tým, ale v naší situaci prostě my i přesto jsme chtěli být trošku takový hodně smělejší a vyhrát ten zápas, ale bohužel se nám to nepovedlo, dostali jsme takový smolný gól na 1-1, takže jsme nevyhráli, takže to nás mrzí. Ale samozřejmě zase na druhou stranu, jak říká Honza, že mu tam trošku chyběly ty emoce u jeho týmu nebo nějaké větší možná nasazení, nebo jak to říkal. Tak já jsem si dneska spokojený u kluku, protože viděl jsem tam velkou touhu už to zlomit konečně, protože to potřebujeme jako sůl, čekáme na vítězství už strašně dlouho. Takže to jsem tam viděl a z toho polu jsem spokojený a bod bereme, ale je to v naší situaci, to i přesto jsme dali, znovu to opakuju, s velice kvalitním týmem, tak je to pro nás málo. Potřebovali jsme vyhrát. Děkuji. Honzo, já se teď trochu rejpnu do stránek vašich, protože včera jsem se připravoval na 10 zahraničních vašich hráčů a tam jsem si přečetl článek, že Waldorf je kvalitní, ano, souhlasím, že je dlouhodobě spolu. Já ho musím upravit. Není tomu tak, protože 50% nám odešlo dopryč. Víme, že Tanko, že nejlepší střelec Ostravy. Tak to je jenom takhle. Ale pánové,
jedna taková otázka, já musím tleskat. 15. minuta, jdeme do útoku, hráč Vyškova leží na zemi, náš kapitán zastaví hru, odkopne to, aniž by teda využil přečíslení na branku. Jak to vidí Honza? Já bych chtěl touto cestou tomu hráči poděkovat, protože je to gesto, které ve fotbale je potřeba vidět častěji, a já bych si přál, aby jsme ho častěji viděli, to gesto fair play. A ten fotbal za poslední dobu občas dostane nějakou facku a myslím si, že tohle je jedna z možností, jak prostě mu vrátit tu správnou tvář, že ten fotbal je prostě pro všechny fair, přitáhnout širokou veřejnost, rodiny s dětmi. A pokud tohle uvidí mladí hráči, tak si myslím, že je to správná cesta k jejich výchově a můžeme z nich vychovat jenom fotbalisty, ale taky správná lidi, takže hráči Varsdorfu je potřeba poděkovat. Stejná otázka. Jednoznačně souhlasím, podtrhávám tady ty slova a my se snažíme hráče k tomu vést samozřejmě, protože si myslím, že to je dobře, to je správná cesta, chceme vyhrávat fair play. Já se musím přiznat, že první moment, já jsem ještě nevěděl, že ten hráč se zranil, tak jsem první moment jsem tam si říkal, co blbne, proč nehraje, můžeme dát gól, proč to zakopává, co se děje. Pak jsem se dozvěděl, že samozřejmě ten hráč jako byl zraněný, nebo že co se vlastně stalo, tak jednoznačně už po čase jsme jako vlastně za to pochválili, že prostě, že chceme jít touto cestou, že nechceme prostě jít nějak jinak, takže chceme jít cestou fair play, to je jasný. Já jenom řeknu, že to byl kapitán domácího celku s číslem 19, Pavel Rudnický. Otázky na trenéry? Jen krátce, na Stifi se podstatně hráče trošku v hlavách na ten zápas. S tím hrdem s posledním, pak první zápas už naznačil, Teplice jste porazili, Zbrojovku jste porazili. A chci si myslet, že ne, protože jsme opravdu na toto téma s těma hráčima několikrát mluvili a bylo to zdůrazňováno, že ten zápas pro nás je velmi obtížný, těžký, že budeme hrát s týmem, který prakticky bojuje o každý bod do tabulky, který nutně potřebujeme, a my se tady s tou emocí budeme muset vyrovnat. A já bych řekl, že jsme v tom nastavení prostě nedosáhli té správné úrovně. A nechci říct podcenění, to si myslím, že ne, protože Varsdorf je potřeba respektovat. Ale myslím si, že jsme se špatně nastavili. Ne podcenili, ale prostě chtělo to trošku víc. Chtělo to do toho zápasu dát trochu víc. Víc emocí, prostě víc, větší komunikaci, více povzbudit, prostě dát tam do toho něco, co tam scházelo. A prostě v tomhle si myslím, že jsme v porovnání s Varsdorfem zaostávali. A je potřeba si uvědomit, že pokud jako kdyby v těch zápasech dvouligových prostě do toho tady tyhle věci nedáte, tak těžko můžete ty zápasy zvládat. To znamená, vždycky ta pyramida toho výkonu se staví od nějakého základu a to je vždycky prostě přístup k tomu utkání, správné nasazení, správné připravení prostě a správné nastavení samozřejmě. A my jsme dneska tady v tomhle pokulávali a potom nám samozřejmě z tohohle důvodu i odešla individuální kvalita, na kterou hodně spoléháme, a z tohoto důvodu jsme ten zápas nezvládli, tak jak jsme potřebovali. Ještě na domácí trenéra jsem měl otázku. Prostě pochodní mě těžké soupeř Vyškov z prvního místa. Naopak možná v pomoci psychicky těm hráčům, že si dokázali, že budu rád i s takovým jako Vyškov do Novaty. Já věřím, že ano, no tak bylo by to fajn. A jak jsem tady říkal už v tom předchozím hodnocení, že si vážíme samozřejmě bodu s Vyškovem, protože to je opravdu byl taky za velice kvalitní tým. A já věřím, že nás to aspoň takhle pozbudí, i když zase se opakuju, já se omlouvám, že se opakuju, ale chtěli jsme vyhrát, nemyšlo to, bereme bod a zkusíme to v příštím zápase doma, tak třeba nám to pomůže trošku, nás to pozbudí, že jsme s tak kvalitním týmem uhráli bod. No já si myslím, když to navážu, když jsem viděl kluky, že lehají na zem, na trání po skončení posledního vizoru trenéra Koutala. Nevím, no, myslím si, že kluky, ale zase by měl pozvednout to, že i když dali dvě branky, remizovali jsme jedna. Je pravda. Je to tak, že? Tak myslím si, že na závěr diváci ocenili naši hru, našich hráčů. Ať to byl brankář Martin Maňák, ať to byl Denis Sanko, prostě všichni. Makali a to je klobouček. Já si myslím, že pánové, 525 diváků, Vyškov 1-1, první, poslední, domácí
hrajou za týden znova s Jihlavou, 8.10. Vyškov hraje pravděpodobně doma. Žižkov. Vám pokřivu zdány na vrát domů a hodně zdraví. Pro všechny hráče i pro vaše rodiny. Chlapi, děkujeme. Mějte se. Ať se daří.